Čau. Chtěla jsem s tebou mluvit. Jo? Chceš taky chleba? Ne, já se zděšením sleduji, jak si mažeš chleba tlustou vrstvou másla. A rozhodla jsem se ti dát kázání. Musí to být? Musí. Protože stejně jako jiní, i ty si neuvědomuješ, jaké může mít taková nezmyslnost následky. Víš ty vůbec, že skoro polovina úmrtí u nás je v důsledku selhání oběhového systému? A jakou to má souvislost s tím, že mám rád tlustou vrstvu másla? Hlavním rizikovým faktorem, kromě fyzické pasivity, obezity a kouření, je i vysoká hladina cholesterolu v krvi. A s tím hodně souvisí to, jaké tuky jíme. Ale já přece nekouřím a myslím, že obézní taky nejsem. Kdybys aspoň sportoval, budíš. Ale ty stále jenom vysedáváš v laborce, tvoje tepny stárnou a je úplná hloupost jim ještě více přitápět. Koukám, že to máš připravený i s argumenty. Máš rád čísla a statistiky a tak jsem ti zde nakreslila rychlost krve při stlačení srdce. Když ti bylo 20, tato rychlost byla 5 metrů za sekundu. Jestliže se dožiješ 80 let, bude ta rychlost už 20 metrů za sekundu. Souvisí to se stárnutím tepem. No zkus si to představit. 20 metrů za sekundu. Jasně, už tomu úplně rozumím. Tepny postupně ztrácejí pružnost a zatímco v mládí fungují jako tlumiče, k stáru už tuto funkci nedokáží plnit a krev se žene plnou rychlostí až do okrajových částí těla. Třeba do mozku, což ovlivňuje naše paměť a zvyšuje riziko mrtvice. Naše tepny stárnou, stejně jako jiné části těla. Srdce je stále více a více namáháno a ti, co mu to budou stěžovat, na to doplatí. Fajn, tepny stárnou. Ale jakou to má souvislost s mým máslem a cholesterolem? Stárne se snad po másle jako po másle? Když se láduješ potravinami bohatými na cholesterol, pracuješ na tom, aby se ti tepny zanášely a zužovaly. Slyšel jsi někdy o ateroskleróze? Tak samozřejmě, tukové usazeniny v tepnách. Zužování tepen může vést až k nedokrvení srdečního svalu, i ischemické chorobě srdeční. 70% dospělých v České republice má zvýšenou hladinu cholesterolu. To je furt cholesterol. Přitom je to velmi důležitá látka, obsažená v každé živočišné buňce. Je to stavební kámen pro nervy a některé hormony. Ano, je pro nás nepostradatelný, ale většinu cholesterolu si náš organismus vyrobí sám. Ale nesmíme ho mít v krvi přebytek, to potom se usazuje v tepnách. Někde jsem slyšel, že máme hodný a zlý cholesterol. Mně to přijde trošku takový popularizační blábol. Cholesterol je přece stále jen a jen cholesterol. Prosím tě, ty jsi hnidopich. Kdybychom měli laikům vysvětlovat, že se cholesterol váže na proteiny a vznikají vysokodenzitní, nízkodenzitní a velmi nízkodenzitní lipoproteiny, tak bych půlka z toho odpadla. Důležité je vědět, že existují dva druhy cholesterolu. HDL, ten hodný, který odvádí tuk z tepen a cév do jater. A LDL je ten škodlivý, protože se usazuje v tepnách. Dobrý. A víš, které potraviny vedou k nárůstu toho zlého a které nám zajistí dostatek toho dobrého? Naštěstí velmi dobře víme, co je zdrojem toho zlého cholesterolu. Uzeniny, tučné maso, vnitřnosti, vejce, ale i neodtučněné mléčné výrobky, třeba máslo. Ale taky výrobky, které obsahují stužený tuk, třeba různé sušenky, cukrovinky, anebo taky levné čokolády. A tohle předpokládám je ta druhá parta. Potraviny, které nás od zlého cholesterolu chrání. Ano, zlý cholesterol můžeme snižovat tím, že do jídelníčku zařadíme více vlákniny. To znamená celozrnné pečivo, luštěniny, ovoce a zeleninu. Ale já už jsem to pochopil. Budu se víc pohybovat, jíst zeleninu. No je to. No a mazat si trochu míň másla na chleba. No, nevím, jestli jsi mě pochopil úplně dokonale. Tak jsem si pro tebe připravila takové malé srovnání. Podívej. 2 chleby,
Stejná tuková vydatnost, ale tenhle je namazaný máslem a tenhle margarínem. Vidíš ten rozdíl? No, tak to je hodně těžký dilema. Hele, nechám si to projít hlavou.